Dar, tady Starojda, vítám vás u dalšího videa, je to slíbený takovýto sluníčkářský video, ale úvod i trochu naznačil, že tentokrát to bude i trochu zamířený do oblasti nějaký filozofie a duchovna, čímž trošku oživím můj jeden z playlistů Filozofie a duchovno, kde už nějaký videa zařazený mám, ale tohle bude takový, co se tam bude taky pěkně hodit. Video se týká zase nějakého sporu sluníčkářů a nácičků. Inspiroval mě k tomu rozhovor se Stigurem, Pavlem Novákem, který mám k tomu i video, kde on vlastně zmínil takovou tezi, že sluníčkáři by udělali líp, kdyby prostě tu svoji agendu netlačili, kdyby drželi hubu, protože tím zhoršují tu situaci, tím jakoby víc provokují zase ty, ať už ten druhý tábor radikální, nebo i prostě obyčejní lidi, kteří jsou z těch uprchlíků vystrašený, že tím spíš ještě jakoby dráždě, jo? Že jsou prostě moc sluníčkářský, že sem vítají prostě miliony uprchlíků a tak, což je blbost mimochodem, ale i tak to jakoby takhle se projevuje. A příklad toho je teďka ta kampaň More Than Refugee, jak bylo to prostě sluníčkový video, který prostě bylo částečně manipulativní a ještě mazali komentáře u toho a bylo to prostě takový docela fail. Jo, že kdyby prostě sluníčkáři drželi hubu, tak udělají líp. Já jsem mu oponoval i v tom mém videu, který pak jsem na to natočil, jsem tomu oponoval, že prostě já s tím nesouhlasím a myslím si, že prostě i ty sluníčkáři mají právo na to sdělovat ten svůj názor a neměl a ať radši držej hubu prostě ty náckové, nácičkové, prostě ty zlí, ty nenávistný, ať ty držej hubu, ať oni neprosazují ten svůj názor, jo, že oni jsou jakoby ty špatný, dá se říct. A pokud obyčejného člověka dráždí sluníčkáři a kvůli tomu se dají na stranu těch třeba jakoby antiuprchlíků a xenofobů, tak je to zase problém spíš těch lidí, jako jestli jakoby to jejich nějaký přesvědčení lidský je tak slabý, že jakoby pro každou menší záminku se dají hnedka jakoby k těm jakoby negativním, tak to je jako špatně někde něco jinde, ne v těch sluníčkářích. Jo. To jsem říkal v těch minulých videích. Teďka v tomhle videu chci se bavit trochu o něčem jiném, jo. Pokud teda přijmeme tu tezi, že ty sluníčkáři by měli držet hubu, respektive že tohle ten spor mezi sluníčkářem a nácičkama, že je nějakým jakoby problémem, tak jakoby jak k tomu přistoupit? Jo, jaká je obecně správná taktika pro mě, nebo pro nás, pro sluníčkáře, nebo pro ty víc pozitivně laděný lidi, jaká je taktika vůči zase těm nácičkům, jak to teda dělat, jo? Jeden ten způsob je teda držet hubu. Já zase říkám, že ne, že naopak jakoby ten náš hlas má být slyšet, může být slyšet a klidně hodně. A pak jsou ještě vlastně další dva způsoby, které mě k tomu napadly, kterým by to šlo řešit, jo. Ten další je ignorovat tu druhou stranu, ty nácičky, prostě jakoby nemluvit o nich, předstírat, že neexistují, nedebatovat s nima a tím je jakoby asi nějak jakoby vymazat z toho světa, jo. Klasický příklad je jako když vás někdo otravuje práci ve škole nebo vás někde někdo prudí, tak ho prostě ignorujte, to se říká malým dětem, ať ho ignoruješ a jeho to pak přestane bavit, jo. Takže to je jeden způsob, anebo ještě další způsob je, který by mi byl taky docela blízký, a to jakoby neprosazovat ani tu pozitivní sluníčkářskou stranu, ani tu negativní náckovskou nebo nějakou umírněnější, ale jakoby prosazovat nějakou středovou cestu, jo? Nějaký ten neutrální postoj a ten jakoby prosazovat. Takže tyhle ty způsoby si nějak proberem. Abych odůvodnil to, proč jakoby mluvím o nějaký filozofii, jo, s hlediskem ve vztahu k tomuhle videu. Jde vlastně o nějaký takový jakoby základní pohled na fungování těchhletěch sporů a názorů, který já jakoby nějak vnímám, ale on je obecně i takhle známý a definovaný. Jo, jedná se vlastně o nějaký jakoby diskurs, jedná se o vlastně rozpor mezi dvěma přístupama a paradigmatama mezi pohledama na svět, který prostě jsou v nějakém sporu. Jo. Každý z nich je nějakým způsobem radikální, trochu tam v tom pak už cítíme, že to radikální a extrémní, že není úplně dobře, a jaký je z toho východisko. A tyhle ty diskurzy a tyhle ty spory mezi těmahle dvěma přístupama, tak ty jsou jakoby vývoji naší kultury a civilizace jsou prostě vlastní, minimálně ty naší západní,
protože tenhle ten jakoby diskurs a tohle ta dialektika nějaká, ta je prostě docela středobodem nějakého výzkumu a zamyšlení všech větších i menších filozofů. Jo. Dobrý příklad tohodle je, je vlastně spor mezi, nebo spor, byl nějaký vlastně idealismus, nebo jakoby nějaký vyvrcholení filozofie, hlavně v Německu, v 19. století. Hegel hlavně a další filozofové, který vlastně představili úplně jakoby dokonalou filozofii, vlastně uzavřenou filozofickou školu, pohled jak na fyzično i duchovno, postavili celý prostě systém toho, jak je to, jak ta filozofie funguje, a zdálo se, že už to je všechno uzavřený. Jo, takže vlastně neexistuje žádný diskurs, žádný dva sporný pohledy, ale už je filozofie jakoby hotová. A do tohohle momentu vlastně přišli existencialisti, přišel Søren Kierkegaard a nějaký jeho následovníci, který prostě měli před sebou tuhle tu ideální filozofii, prostě hotovo, konec, už prostě je všechno hotovo. A oni prostě cítili, nebo konkrétně ten Kierkegaard, že prostě, že to není ono, že tam je prostě, že v téhle tý dokonalosti je prostě nějaký zásadní problém, který oni cítili jakoby vnitřně, a nedokázal on a další se s tím smířit, s tímhletím idealismem, jo, s tím jakoby, že už to je všechno hotový. A vlastně díky tomuhle se zrodil vlastně jakoby tenhle ten takový niterný směr, ten existencialismus a další jakoby směry, které jsou víc takový subjektivní a vnitřní, možná pak nějaká fenomenologie a další vlastně směry, které jakoby přicházejí víc z nějaký intuice a z víc duchovna, než ten idealismus, který byl prostě hodně racionální, až úplně přísně racionální, jo, že to bylo prostě analytika a prostě popis, a byly to prostě stohy knížek, které popisovaly přesně ten systém od A do Z, jak to funguje, takže přísně takhle rozumový. A vedle toho vyrostl ten existencialismus, který je prostě strašně osobní, niternej a nepopsatelný, jo. To je ty knížky toho Kierkegaarda, přesně každá jedna vedle druhý jsou takový, že prostě on píše o něčem, co nedokáže ve finále vlastně popsat. Až pak nějaký lidi po něm to dokázali více jakoby popsat, v čem byla ta potíž, jo. A vyrostl vlastně a vznikl tenhle ten zase klasický diskurs toho idealismu a tohohle existencialismu, a z toho se, a výsledek toho bylo, že ani jeden směr vlastně nepřetrval, ale ta energie mezi těma dvěma pohledama a mezi těma dvěma externíma názorama bublala a žila nějakým způsobem tak dlouho, až se z toho zrodil vlastně nějaký kompromisní řešení. Nějaká nová větev, která vlastně zase byla nějaká dominantní, a v dalším kroku vedle té dominantní větve začala vznikat nějaká jakoby další, jo. I ten německý idealismus jakoby byl výsledkem nějakého dialektického sporu nějakých dvou větví a paradigmat předtím. Jo, takže vlastně takhle to v těch názorech funguje, jo. Když je nějaký extrém, tak vedle toho zákonitě existuje ten protiklad, protože ty protiklady se navzájem vlastně generujou. Když jeden posiluje, tak nutně posiluje ten druhý. Dobrý příklad zase je současný s veganstvím. Jo, proč posiluje veganství hodně? Třeba teďka nějaký výzkum, že v Americe je prostě už asi kolik 6% lidí se hlásí k veganství. Jo? 6% je jako, že málo si řeknete, ale ono na přepočty to je fakt hodně lidí. Proč to veganství vlastně roste? A proč zákonitě s tím veganstvím roste ten tábor těch jakoby radikálních zastánců toho jedení masa, jo? Protože jakmile se tyhle názory takhle nějak vokalizujou a jsou prezentovaný, tak prostě ta jedna větev toho diskurzu prostě roste a posiluje a navzájem se posilujou. A východisko z tohohle sporu těch veganů a těch prostě masojedů nebude ani jakoby ten status quo toho jedení masa, tak jak to bylo doteď. Ani to veganství, kdy nikdo nebude jíst živočišné výrobky a miliony krav tady začnou pobíhat po světě. Ale s východiskem tohohle celého bude nějaká zase syntéza tohohle a to bude zřejmě něco takového, jakože výrazně klesne spotřeba živočišných produktů a o to významněji naroste spotřeba těch rostlinných, ale bude tam v kombinace i uměle pěstovaného masa, bude tam kombinace různých jakoby neživočišných produktů, které se jim budou strašně podobat, nějaká třeba umělá strava typu mana nebo různých těchhletěch jakoby přípravků, který jakoby dodávají jen tu přesně sadu živin, jak pro astronauty, strava a tak, takže tohle bude nějaká syntéza těchto dvou směrů, jo. Proto já třeba
Ale zase na druhou stranu se nebráním tomu zastávat jakoby ten radikální veganský postoj, protože právě v duchu tohohle sporu těchto dvou jakoby opozitních vlastně názorů, tak kvůli tomu, že ten třeba ten názor na jedení masa je tak dominantní, tak já proto, abych vlastně i osobně přispěl k té syntéze, k tomu nějakému střednímu řešení, tak já právě posiluju ten druhý tábor, který se mi zdá vlastně oslabený tímhletím. Kdyby naopak to bylo, já nevím, za 10 let, až ten veganský přístup nebo tenhle ten bude jakoby mnohem víc znát, tak možná kdybych já se svým rozpoložením do toho vstoupil v té době, tak budu prosazovat jakoby jiný názor, jo? Protože já jak vím, že smyslem toho souboje těch dvou protikladů je jejich nějaká syntéza, tak já už jakoby sedu pro tu střední cestu. Ale to byla velká odbočka k tomu, o čem jsem chtěl původně mluvit, a to je právě to, jak přistoupit k těm nácičkům. A k tomu, jakoby, jestli máme držet hubu, nebo sluníčkáři mají držet hubu a tak. Jo, když se podíváme na to tím pohledem, který jsem teď nějak se pokusil popsat, tak tady máme jakoby ten jeden radikální názor, ten nácičkovský až prostě extremistický, jo, proti uprchlíkům, proti multikulturalismu, proti islámu, proti prostě jakýmkoliv cizincům a uzavřít hranice a tak. A vedle toho máme ten zase super pozitivní, sluníčkovej, láskovej prostě pohled, kdy milujeme všechny, chcem tady všechny náboženství a chcem, aby jsme se všichni tolerovali. A tohle jsou dvě ty radikální větve, které prostě takhle vedle sebe rostou, a čím je jedna, teď jsem ukázal tu nácičkovskou, ale ona je ta sluníčkovská, čím je jedna prostě silnější, tak o to víc roste ta druhá. A nikdy ten problém nezmizí tím, že jakoby jedna strana vítězí a druhá ne. Čím to bude vyhrocenější, tak tím bude silnější ta druhá strana, protože tyhle ty protiklady jsou vlastně tímhletím propojený. To je ta protikladnost jenom iluzorní, protože jde jenom o jedno téma, jeden problém, a to jsou dvě strany té stejné mince. Takže čím bude jedna silnější, tím bude i ta druhá. No a jaký je finální řešení tohodle, jak už jsem říkal, že vznikne nějaký prostě středový postoj. Jo, nějaký jakoby řešení, který bude částečně národní, bude to něco o hranicích, bude to o lepší kontrole prostě uprchlíků, bude to víc o propagaci naší kultury křesťanský a tak, ale zároveň tam bude hodně i toho humanismu a nějakého jakoby ne hysterického pohledu na ty uprchlíky a problémy na středním východě, takže to ta střední cesta je tím východiskem. A tím se dostávám k tomu asi teda i závěru, co teda, jakou taktiku vlastně zvolit u toho sporu mezi sluníčkářema a nácičkama, jo. Mluvili jsme vlastně o čtyřech přístupech, který tam jdou nějak realizovat, a ty teďka vlastně tímhletím pohledem můžu shrnout. První přístup je ten, o čem mluvil i Pavel Novák, aby sluníčkáři drželi hubu. Když by se tohle dělo, tak ono se to nic stát nemůže, ale kdyby se to dělo, tak roste jenom ta nácičkovská větev, ale tak ta bude, buď bude žít, nebude možná růst, ale nebude to ta cesta, protože ono to ani prostě nejde, já o tom nedokážu ani mluvit, protože přirozeně, když takhle vyroste nějaký extrémní názor, tak vedle něj musí vyrůst ten druhý extrémní názor. Takže požadavek, aby sluníčkáři drželi hubu, nejde. To nejde, prostě to takhle to nefunguje. Budou vždycky existovat i ten opozitní názor, ale zároveň neplatí, že by to ty sluníčkáři zhoršovali, ne. Ono je to, jsou to propojené nádoby. Pokud to zhorší sluníčkář, tak se posiluje to extremistický, to jo, ale zase já mám, ten můj pohled je, že ten druhý tábor těch odpůrců a těch uprchlíků až xenofobů, ale i těch umírněných, takových těch, co jim vadí, že jim říkám nácičkové třeba, tak těch je prostě víc, ten hlas je silnější, tak proto ten druhý sluníčkářský tábor potřebuje posílit, aby se vlastně uspíšila ta cesta toho hledání toho středního řešení. Takže držet hubu, ne. Druhý způsob je ten můj, jakoby bojovat za sluníčkářství, za ten pozitivní pohled a ten jakoby propagovat. Mohl jsem se možná nechat nakonec, ale když už o tom mluvím dobře. Tak to si myslím, že je právě teď v tenhle moment to řešení, protože ten tábor se mi zdá slabší, takže z mýho pohledu, z mýho osobního nějakého přístupu a mýho osobního aktivismu, já tuhle stranu chci podporovat, protože je potřeba jí posílit, aby se urychlila ta cesta najdutí toho středového, toho řešení, který bude vlastně vhodný pro všechny a bude to nějaký nový paradigma, který prostě přijde za 10 let třeba. Takže to je jakoby ta cesta. Pak jsou tam ještě ty dvě další řešení, které k tomu jakoby nabádají. To další bylo ignorovat ty nácičky.
Ale to je to samý, něco jako držet hubu a ignorovat, jo, to je vlastně skoro to samý. Zas to nefunguje, protože prostě tam ta ignorace nemůže být, protože ten jeden radikální postoj nemůže existovat sám o sobě, vždycky zákonitě vygeneruje ten druhej. Takže ignorovat to nejde, protože ten kdybychom to ignorovali, tak stejně to bude dál žít. A ten pohled, jakoby tenhle ten jakoby nějaký odpůrcovský a xenofobní vznikl taky sám od sebe, nevznikl sluníčkářema, ale vznikl tím problémem těch uprchlíků a terorista má tak a má prostě svoji relevanci a je nutný ho brát silně v potaz, protože právě si ho myslí hodně lidí a on existuje sám o sobě, ignorovat nelze, jo, protože už prostě existuje a tím, že existuje, tak už není ignorovaný, prostě ignorovat tímto popřem tu existenci vlastně a to dost dobře nejde. No a ten poslední způsob je nezdůrazňovat ani jednu stranu, ani druhou, ale podporovat to středové, to kompromisní řešení. To by byl ideální způsob, kdyby už jakoby na to středové řešení byl nějaký náběh. Jo, kdyby už jakoby ty dva tábory už byly tak jako vyhrocený, už by ten spor, ten diskurs se tak jakoby posunul tak daleko, že už by prostě ta syntéza a to kompromisní řešení se rodilo jakoby samo z toho. Takže ten v tu chvíli má smysl podporovat tohleto středové nějaké řešení, tu střední cestu, ale ona teď ještě neexistuje. Teď teprve se rodí v tom, že Evropská unie třeba už přijímá nějaký, konečně se poučila z té krize a z těch chyb, co udělala předtím a začínají víc fungovat nějaký kontroly, jsou plány na deportace, jo. Je to vynucený i těma prostě přístupama třeba Vyšegrádu, jo, že se uzavíráme hranice, nechcem ty uprchlíky a takhle jakoby se tohleto stimuluje, že už se hledá nějaký, jakoby už se vytvářejí prvky toho jakoby středního řešení, ale to jsou zatím jenom nějaký jakoby administrativní úkony a musí přijít ještě jakoby to přijetí toho té střední cesty celou společností, dejme tomu celou Evropskou unii třeba v našem kontextu. Ale globálně celým společenstvím a součástí toho řešení je i třeba nějaká změna myšlení v tom středním východě, aby ty muslimové si přehodili své myšlení, aby ty umírnění muslimové jasně vystavili stopku těm radikálům a řekli ne, tohle není prostě naše cesta v 21. století. Jo, to patří do středověku. Ta středová cesta už jako jsou nějaký náznaky, ale prostě ještě je to práce na roky dopředu. A teď ji nějak jako by propagovat, tak to nejde, protože ona nemá žádný jasný kontury. No. Takže tuhle cestu si necháme prostě někdy na potom. Tak jo, to by bylo všechno. Já jsem to chtěl video udělat kratší, ale prostě zase jsem se rozpovídal. Snad to dává nějak hlavu a patu. Díky moc za sledování. Doufám, že tohle osvětlilo jak pohled těch umírněných, ale i těch radikálnějších nějakých nácíčků na to, jak já to vnímám. Osvětlilo i ten můj pohled. Proč já jsem někdy aktivista? Já prostě, i když já vidím jakoby to středové řešení jako nejlepší a to harmonický a je to i v duchu prostě těch východních principů, kterými jsou hodně blízký, nějaká vyváženost těch protikladů, protože ty protiklady jsou iluzorní a ta střední cesta je nakonec ta jediná, která má smysl do budoucna, tak proto já zastávám někdy aktivistický pozice, protože cítím, že ten druhý protiklad je jakoby nějaký nerovnováze a je potřeba ho posílit. Jo, takže to se týká jak toho nějakého veganství nebo prostě toho sluníčkářství a i nějakých dalších prostě přístupů, no jakoby ke všemu, já to takhle mám, to je prostě moje nějaká osobní cesta, jo. O tomhle já určitě natočím ještě nějaký další video, třeba o tom, jak já, z čeho jakoby tyhle moje názory pocházejí a jak jsem k tomu dospěl, jo, protože to byla nějaká docela dlouhá cesta, docela se na to těším, ale na to se musím trochu jako nějakým způsobem připravit, takže o tom se ještě něco dozvíte. Tak jo. Už to ukončuju, nebojte. Pokud se vám to líbilo, takovýhle jakoby hlubší pohled, tak mě oceňte lajkem, můžete i nasdílet. Pokud mě ještě neodebíráte, tak ten odběr mě dejte, mě to určitě pomůže, abych jakoby věděl, že ta moje činnost má smysl. Jo. Teď ten jakoby růst toho nebyl nějaký jako extrémní a ono na tom za stolik jako nezáleží. Ale je to nějaká zpráva pro mě. Jo. Mám určitě uvítám i komentáře, jo. To je to, co mě jakoby na tom motivuje nejvíc, jo. Když se tam objeví nějaký komentář, i konstruktivní a já rád s váma diskutuju. Už mě nějaký lidi psali i na Facebooku s nějakými dotazama, nechtějí to někde zveřejňovat, což si myslím, že u toho dospělého publika je přirozenější, než někde spamovat nějaký komentáře, jak prostě desetiletý děcka, ale spíš nějak osobně konverzovat. Tak mě psali lidi na Facebooku a já jsem si s nima psal jakoby zpátky a dost jakoby dlouhý rozhovory, takže pokud by vás něco zajímalo osobně, tak mě určitě napište tam. Případně se mi najdu tí na Skypeu, když se budete snažit. Takže nebráním se rozhovorům i takhle osobně.
minimálně z těch rozhovorů já pak načerpám i nějaký témata, o kterých bych chtěl mluvit, což už se mi podařilo i teďka při včerejším rozhovoru na Facebooku si zase něco ujasnit a já tyhle ty diskuze prostě mám rád, no. Takže komentujte, pokud máte k tomu nějaký svůj pohled a chcete to nějak prezentovat nám všem. Tak jo, to už je fakt úplně všechno. Mějte se a zítra zkusím nějaký kratší video, aby vás to tak nezdržovalo. Čau.